Nikdy jsem nic tak hrozného nezažil, a to ani na Kazbeku, kde jsem plival krev. Nějaký malý stres tělu svědčí. Když někdo jako se o sebe stará, sportuje a tak jako se dožije 79, je relativně jako zdravej a pak najednou rychle umře a člověk, který se o sebe nestará, tak od 50 potřebuje doktory. Lidi, kteří to přehání s antioxidantama a sportujou, tak vlastně potlačí takový ty zdravotní benefity toho sportu, třeba oddálení diabetu, cukrovky nebo dalších civilizačních nemocí. Když člověk něčemu jako rozumí, tak si může dovolit některé pravidla porušovat. Ty dlouhý půsty, kde člověk jako hladový, to bych řekl, že ty jako pro člověka dobrý nejsou. Lidi si sice myslí, že jo, ale věda nám říká, že spíš ne. Vítam ťa v podcaste Chcem tomu rozumieť. V tejto epizóde sa budem rozprávať s biochemikom a bežcom Alešom Dvořákom, ktorý okrem iného napísal aj túto knihu Za hranicemi vytrvalosti. Takže ak chceš podporiť tento podcast, klikni na tlačidlo odoberať a dopozeraj túto epizódu až do konca. Pošli túto epizódu priateľom, ktorí sa zaujímajú o beh a zdravý životný štýl. Nikdy jsem nic tak hrozného nezažil, a to ani na Kazbeku, kde jsem plival krev. Ty si bol na hore Grossglockner, ako píšeš v knihe. Máš to napísané, že tá hora má teda 3,5 zhruba 1000 metrov prevýšenie a bol si aj na Mont Blancu a Kazbeku, ktorý má 5000. To jo, no, já jsem totiž vůbec jako se nezajímal o nějaký alpinismus nebo tak, takže já jsem na Kazbeku měl regulérní takový ten plicní edém, no, jak se říká. Že jsem jako opravdu plival krev, to nebyla jako nadsázka. Ale ten Kazbek byl krásný, jako my jsme viděli i smečku vlků a tak, to bylo skvělý. Ale ten Grossglockner, což teda nejvyšší hora rakouská, tak to bylo hrozný, jako zdatní horolezci by asi řekli, že se tam dá jet na kole, jo, ale před náma třeba šli lidi, kteří se regulérně tam někde zahákli, když jsme šli pak ten sestup a slaňovali ty části, kterými jsme jako museli slejzat bez toho lana a tak. My jsme měli jenom jako úvazky mezi sebou takový to ledovcový lano, tam se šlo přes 2 ledovce a tam byly takový tyče nabouchaný a člověk se tam jenom udělal takovou smyčku a vlastně čekal, až ten druhej doleze k té druhé tyči, udělá tam smyčku a zase jako on se odpoutal a lezl za ním, takže jako takhle jsme se jistili na takovém jako úzkém hřebenu. To bylo teda jako pěkný, to se mi líbilo a bylo nádherný výhledy a to. No ale pak tam taky bylo jako spousta turistů s těma horskýma vůdcema a ty horský vůdci je hrozně jako protěžovali, aby byli co nejrychleji na vrcholu, takže jako v nějakém úzkém místě, kde člověk prostě je na skále, na takovým tom krátkým tý odsetce, nebo jak se tomu říká, tak tam najednou běžel ten guide a že potřebuje tam provést skupinu, takže já jsem čekal někde zaklíněnej v rohu. Přišlo mi to teda těžký, no a jako nejsem zdatný horolezec a tak mě to jako dělalo jako to, tak jako z psychický potíže, nebo mentální, nebo jak to říct, prostě jsem si nedokázal v hlavě jako srovnat úplně ten jako důvod, proč tam jsem, protože jako jsem si mnohdy říkal, to už je prostě jako za hranou toho, co bych chtěl jako zažívat, ale zase jako samozřejmě potom člověk to jako dokončí, že jo, nevzdá to a pak samozřejmě na té chatě si jako se plácá přes rameno, jak to je skvělý, že to jako zvládl a už jako přemýšlí na něčím dalším, ale je fakt, že teda, jak se říká, že ta hlava vytěsní to negativní a vzpomíná jenom na to dobrý a proto vlastně ty lidi jdou jako za dalším dobrodružstvím, tak tady u toho Grossglockneru se mi to úplně nedaří. No. Všade, kde som ťa nejako videl, tak ťa ľudia označovali ako biochemika a bežca. Tej druhej časti rozumiem, ale tej prvej nie. Čo je to biochemik? Biochemik, to je člověk, který nějakým způsobem se snaží, aspoň teda já to dělám zkoumat, jako, jak fungují lidský buňky. A vlastně my všichni, když použiju takovýto klišé, jsme vlastně takový jako jenom chemický jako stroje a v té biochemii se jako vlastně všechny reakce, které vedou k získání energie nebo k přeměně energie na ATP, tak jsou to jako vlastně reakce, které třeba oxidují nějaké jako organické látky
který my teda jako označujeme třeba za cukry, tuky, bílkoviny a tak. Takže je to jako, bych řekl, chemie těla. A k tej oxidácii možno čítal som v tvojej knihe, že oxidácia bola považovaná v minulosti za zlú, za vlastne škodnú, alebo teda nie dobrú pre ľudí a preto sa možno nepovažovalo za vhodné behávať alebo športovať vo vyššej intenzite. Ako to teda je? Ako je možno, že niečo, čo nám škodí, je zároveň prospešné? Vlastně při aerobních sportech, to jsou sporty, kde se člověk tak jako pěkně zadýchá a tak vlastně spotřebovává kyslík vzdušnej, že ho dejcháme, potřebujeme ten kyslík a při něm, při těch reakcích, kterých se účastní ten kyslík, tak můžou vznikat takzvaný volný radikály. A protože tyhle ty radikály jsou jako silně reaktivní, tak jsou schopní oxidovat nějaké jako buněční struktury našeho těla. Mluví se často o DNA, týká se to ale samozřejmě i proteinů, lipidů. A tím jako narušují vlastně funkční strukturu tady těch jako buněčných částí a proto nám to škodí. A vlastně ve zvýšené míře se to děje při tom běhu nebo při aerobních činnostech, protože se jako víc zadecháváme, víc potřebujeme k toho kyslíku a tím pádem vzniká víc i těch radikálů, bohužel. Nicméně se ukázalo velmi, jako řekněme nedávno, že ta jako mírně zvýšená produkce tady těch volných radikálů, že to naše tělo si s tím umí jako poradit velmi dobře. Je to jako princip hormeze. Hormeze je vlastně to, že nějaký malý stres tělu svědčí a tam vlastně de facto dochází k tomu, že při mírně zvýšeném oxidačním stresu se mírně poškodí struktury v těch buňkách, ale ta buňka má vlastně jako úžasné schopnosti jako regenerace a ona je zapne a vlastně to potom mírným poničení totálně jako opraví, nablejská a ta buňka je ve výsledku na tom ještě líp, než byla před tím oxidačním stresem. To znamená, že když budeme často sportovat pravidelně, mírně si zvyšovat oxidační stres, tak to v dlouhodobém horizontu z toho budeme profitovat, protože ty buňky se budou furt udržovat v nějaký jako dobrý kondici. A samozřejmě další věc je, že toho oxidačního stresu nesmí být moc. No. To je jako zase špatně. Takže se musí najít nějaká rovnováha. Takže v podstate, ak aj trénujem veľmi tvrdo, aj tieto činnosti, kde sa práve zadýchávam, ale mám dobrú výživu a stravu, tak by to nemal byť problém. Chápem to správně? Je nějaká hranice, kedy už ani strava nepomůže? No, to je jako dobrá otázka, samozřejmě jako nejde na ní asi jako odpovědět, protože zrovna oxidační stres nejde jako kvantifikovat. Ty vrcholoví sportovci přijímají nějaký jako antioxidanty, ale zase nesmí jich přijímat moc, protože když jich přijímají moc, tak vlastně úplně potlačej ty příznivý vlivy toho oxidačního stresu a on mimochodem jedna z jeho funkcí je, že i trošku jako zlepší nebo urychlí regeneraci a adaptaci na ten trénink. U nás jsou reklamy, že každý může přijímat 1000 mg vitamínu C, 1 gram denně, prostě aby si, nevím, neměl chřipku v zimě nebo tak. A u těch vrcholových sportovců, který fakt jako makají, tak tam je jako doporučený maximálně 400 mg. A jsou nějaký jako data, že když toho jedí víc, takže vlastně už jako se špatně adaptují na trénink. A má to i ten zdravotní přesah. Vlastně lidi, kteří to přehání s antioxidantama a tak vlastně a sportujou, tak vlastně potlačí takový ty zdravotní benefity toho sportu, třeba oddálení diabetu, cukrovky nebo dalších jako civilizačních nemocí. No. Takže jako neříkám, ať jako lidi nejedí antioxidanty, ty jsou důležitý, ale měli by je přijímat přirozeně v té potravě a ne se jima jako cpát v nějakým jako izolovaném množství v nějaký jako kapsli. No. Takže lepšie naozaj dať tú bežnú normálnu stravu aj tomu veľkému alebo teda veľmi intenzívnemu športovcovi, ako sa zbytočne spať týmito prípravkami. Dobře, doplňky stravy, to je jako kapitola sama o sobě. To vlastně se dá jednoduše říct, že to hobby sportovec nepotřebuje. Kofeín v športe. Takže keď si dám kávu pred maratónom, naozaj mi pomôže, alebo je to iba ten efekt?
No, kofein ve sportu je, to je jako zajímavá věc. On byl zakázaný do roku 2004 a pak se vlastně ukázalo, že všichni touží pít kafe a ty sportovci chudáci nemůžou. A protože všichni pijou kafe a protože kofein neubližuje, ale naopak se ukazuje, že prospívá lidskému tělu, tak vlastně nebyl důvod to kafe dál nebo ten kofein dál jako zakazovat. Takže ho v roce 2004 povolili a už pár let na to bylo spousta sportovců na kofeinu. A on kofein totiž má jako dva takový efekty. On jednak zvyšuje svalovou sílu a jednak zvyšuje aerobní vlastně reakce v tom těle, takže podporuje aerobní sporty. Ale se řeší jako množství, že taková ta běžná dávka, co je v kafi, tak nejspíš nestačí, protože... To je málo? No jako není to málo na to, aby ti to jako povzbudilo, jako třeba psychicky nebo probralo, ale je to málo na to, aby to dalo ty pozitivní účinky v tom jako vrcholovém sportu. Takže já, jestli si to jako dobře pamatuju, tak kafe má kolem 60 až 80 mg třeba kofeinu a ty sportovci běžně jako užívají dvojnásobek. No. Já třeba jsem si ho dával právě na tom dlouhém maratonu v těch Alpách, kde jsem běžel a těch 10 hodin a ke konci jsem si ho dal a přišlo mi to úplně jako když mě jako poleje nová energie. Jo. Bylo to jako úplně úžasný. Ale jako kdybych si ho dal na začátku, tak to asi nejspíš nepoznám. No. Takže časování, to dávkování, to je jaký klíčový. No ale taky je potřeba říct, že jak se ptal na to kafe, tak ono to jako samozřejmě není nikdy jako černobílý, že by jako málo kofeinu neudělalo žádný efekt, nebo jako to a hodně kofeinu udělalo ten efekt. Vždycky je to jako, zrovna u toho kofeinu je to nějaká jako lineární poměrně závislost, takže když si dáš kafe, tak nějaký efekt tam bude, ale nebude to takovej ten, jako kdy oni už jsou opravdu schopní si nějak jako významně zlepšit ten výkon. Ale to neznamená, že na tom ten člověk jako nebude o trochu líp. Ale třeba na tom jako výsledným čase se to nemusí poznat. No. Čo mňa tak motivovalo veľmi aj v tvojej knihe, čo možno by tak na prvý pohľad sa nezdalo, bolo, ako si tam dal taký graf, ako s postupom veku sa nám mení, alebo teda znižuje to VO2 max, ktoré môžeme dosiahnuť. A to ma prekvapilo, lebo vlastne tým, že trénujeme, tak som to správne pochopil, tak sa nám to VO2 max z vyššej hranice teda znižuje. Čiže začína vyššie ako bežný človek. Lebo niekto si povieš, na čo budem cvičiť aj tak, keď niekedy zomriem, a aj tak môžeme zomrieť skôr ešte a môžem prejsť auto a nemusím sa dožiť dlhého veku. Ale z tejto strany ma to motivovalo cvičiť a hýbať sa práve preto, že vďaka tomu možno 20 rokov alebo 15 rokov posledných môjho života budem môcť byť sebastačný, akože budem sa môcť o seba postarať a nebudem odkazaný na ostatných. Jo, s tím VO2 max to je tak, no, že a tam ještě teda podstatný, aby člověk nebo ideálně jako vždycky, že jo, ale po té 50 se ještě uvádí, že by měl začít jako posilovat, pokud do té doby neposiloval. Samozřejmě to přizpůsobit tomu svýmu jako fyzickému fondu, protože ty svaly jsou taky jako důležitý v tom, že v té jako hybnosti, v tom pokročilém věku a tak. A oni i to posilování vlastně zlepšuje kvalitu kostí. Takže to pak jako vede k tomu, že ty starý lidi nemají tolik jako těch zlomenin, když někde spadnou a tak. Je nějaký jako děda, který se o sebe jako moc nedbal, celý život nesportoval, hodně nezdravých těch, tak ten měl jako, nevím, v 60, v 50 první infarkt, v 60 druhý infarkt, mezi tím ho postihla nějaká cukrovka, vlastně od těch 50 byl neustále závislý na lékařské péči a druhý děda, který se o sebe hodně staral, tak ten zase žil, byl furt zdravý a najednou v 80 umřel. V 79, nevím, prostě
první problém, v 80 umřel. No a že vlastně na tom porovnání je vidět, že když někdo jako se o sebe stará, sportuje a tak jako se dožije 79, je relativně jako zdravej a pak najednou rychle umře a člověk, který se o sebe nestará, tak od 50 potřebuje doktory a i když se dožijou stejného věku, tak ten posledních jako x let života není jako stejných. No. Takže vlastně o to jako jde v tom životě. No. Ešte by si nám mohol prosím ťa vysvetliť anaerobnú záťaž versus aerobnú? Lebo to som síce čítal, ale nezostalo mi to v hlave. Jo, aerobní zátěž je, jak jsme se na začátku bavili, že člověk se jako příjemně zadýchá. Vlastně za aerobní zátěž se považuje takovej sport, kdy je ten člověk schopný říct nebo se jako třeba bavit s kamarádem. To znamená, že je to od chůze až po nějaký pomalý běh. A je to jako zátěž, kdy se spotřebovává hodně jako kyslíku. To znamená, že se jako ten člověk zadechá. A to ATP, který potřebujeme pro ten pohyb, to je nějaká vlastně molekula, říkáme tomu energetický platidlo nebo bůh ví jak, jo. Je to jako molekula, kterou prostě potřebujeme pro to, aby se nám hejbaly svaly. Tak tu si vlastně vyrábíme aerobně v takzvaných mitochondriích. Mitochondrie jsou zase, když si jako lidskou buňku člověk představí jako člověka, tak ta mitochondrie je jako orgán, který by měl nejblíž asi k játrům. Takže se tam střetávají všechny možné jako metabolické pochody, které vedou právě k tomu, že se vyrábí ATP v obrovském množství, protože mitochondrie prostě dokážou vyrobit obrovské množství ATP, ale potřebují k tomu kyslík. A jakmile ho nemají, tak se bavíme o takzvaném anaerobním sportování, od slova jako anaerob, což je jako něco, co je schopný žít bez kyslíku. A to vlastně funguje jenom na tom, že spaluješ cukry a i ty cukry ti vyrábí ATP. A to se děje zase jinde než v těch mitochondriích, v jiných částech buňky. Takže většinou u těch běžců se anaerobní a aerobní metabolismus, řekněme, kombinuje, propojuje a přelejvá. Proto je vlastně ten běžec jako závislý na těch sacharidech, mimo jiné, protože když běžíš jako pomalu nebo jdeš, tak spaluješ hodně tuků a skoro žádný sacharidy. A jakmile začneš zrychlovat, tak ti začíná růst, jakoby to tělo požaduje víc těch sacharidů. Takže vlastně potom v závodním tempu nějakého závodu, tak vlastně to tělo jako jede hodně na tuky, protože z části tam je ten aerobní metabolismus, ale jede i hodně na ty sacharidy, protože ty se taky mimochodem můžou využít v tom aerobním metabolismu, ale zároveň podporují i ten anaerobní metabolismus. Takže vlastně, aby ta buňka získala dostatek energie, tak vlastně se musí tyhle ty dva metabolismy jako propojovat a dostatečně jakoby podporovat navzájem. A tím pádem, když člověk zrychlí, tak se hodně zapojí metabolismus cukrů, protože ten je rychlej a dává nám tu rychlost. Když se člověk zpomalí, tak mu stačí metabolismus tuků, který je aerobní, protože ty reakce jsou jako pomalý. Produktem toho anaerobního vlastně metabolismu je laktát. A když je ho moc, tak to nám zase taky vadí. No. Takže ten běžec se vlastně musí neustále snažit o to, aby běžel závod v maximálním možném tempu, kde funguje anaerobní i aerobní spalování nebo oxidace, ale aby toho anaerobního nebylo tolik, aby to vygenerovalo laktátu tolik, že mu to jako zarazí to tempo. No. Spomínal si aj v jednom rozhovore o tom, že myslím, že na 30. kilometri v maratóne alebo tak, že zažívaš teda už to úplne, asi je to, čo hovoríme, že ten laktát sa naplní v tom tele a teda nedokážeš už behať, ale zažívaš veľkú bolesť a musíš sa naozaj pretiahnuť cez tých posledních 10 kilometrov. No, to jsou jako, může to být tady tím určitě, a je tam ještě druhý efekt a to je ten, že právě jak vzniká ten laktát, tak ten, aby mohl vzniknout, tak se jako vlastně spalujou cukry
A my máme v těle cukr uložený ve formě glykogenu. Když ten glykogen nám dojde, tak v tu chvíli dochází k takovému tomu propadu, k té maratonské zdi, jak všichni popisují. To je vlastně to, že to tělo už nemá jako tu možnost sáhnout do těch sacharidů, aby získalo rychlost a musí se přeorientovat velmi rychle na spalování převážně tuků. A pro to tělo je to jako strašně náročný a hodně jako nepohodlný. A proto jako musíme jako dramaticky zpomalit a necítíme se přitom dobře. Jako když bych to přirovnal k nějaký jiný činnosti, tak něco takového jako k tomu dochází při nějakých jako dlouhých půstech třeba nebo tak. Že to tělo se jako přeorientuje na ty lipidy, tuky, no. Ale není to pro něj jako přirozený a pro ten výkon to není jako vlastně nepodáš výkon, no. A môže to mať nejaký dlhodobý dobrý efekt na telo? Viem, že dneska sa veľa hovorí o tom fastingu a o tom, že to nejako obnovuje to telo a tie bunky. Toto je pravda? Tam je jako potřeba vlastně odlišit intermittent fasting, takový to přerušovaný hladovění, který funguje v rámci nějakého třeba jednoho dne, a pak ty dlouhý pusty. Ty dlouhý pusty, kde člověk jako hladoví, jako Monte Cristo, jo, v nějakým tom žaláři, tak to bych řekl, že ty jako pro člověka dobrý nejsou. Lidi si sice myslí, že jo, ale věda nám říká, že spíš ne, že to je jako OK v době nějaký, kdy to jako nic jiného nezbývá, jo, já nevím, třeba horolezec Mára Holeček u nás, tak ten prostě vylez na kopec Barunce a sněhová vánice ho tam uvěznila na týden a neměl žádné jídlo a přežil to. A OK, to je jako nic jiného člověku nezbyde, že jo. Ale dělat to dobrovolně si myslím, že je hovadina. Ty krátkodobý půsty, tam vlastně dochází jako k podobným efektům, ale tím, že jsou krátkodobí, tak vlastně pro to tělo nejsou tak náročný. A tam přesně dochází k tomu, že to tělo má nějakou jako samožírnou schopnost, kdy jako v tom okně hladovým začne odbourávat nějaké jako svoje struktury, aby se jako vlastně mohlo vyrábět nějaká jako to ATP a tak. A přednostně si bere ty buňky nebo ty proteinové části těch buněk, které jsou nějakým způsobem poškozený. Prostě to umí poznat. A to je jako pro nás dobrý, že se zbavíme toho špatného a zůstane nám to dobrý. A když máš dlouhý půst, tak začne jako to tělo požírat samo sebe jako i vlastně ty kvalitní části, který k čemuž ale nedojde u těch krátkodobých půstů. A při tom běhu, protože při něm člověk vlastně si navodí taky jakoby v tom zrychleném režimu pocit hladu, tak může docházet k tady tomu taky a tím pádem je to jako pro člověka taky prospěšný i v tomhletom jako ohledu. Takže aj v knihe si písal, že niečo nad 2500 metrov do výšky je už akoby niečo, čo pomáha tomu športovcovi vybudovať si ešte väčšiu kondičku, ako by si mohol vybudovať na úrovni mora, hej? Už vlastně od nějakých, já nevím, 4-5 kilometrů nadmořský vejšky, tak ti jako už se začnou jako ve velkém odbourávat svaly, pokud tam seš dílek týden. Jo, v zóně smrti, že jo, na Everestu se to děje jako v řádových hodinách. Takže těch 2,5 kilometrů se jako zvolil jako jakýsi kompromis, protože se zjistilo, že když je to 1000 metrů nad mořem, tak to s člověkem nic neudělá. A když je to mezi těma jako 2 a 3 tisíci, tak už je to jako dobrý. No. Ono mimochodem, když lezeš na nějakou jako tu horu, tak 2,5 kilometru nad mořem, tak je vejška, kdy už ty citlivější jedinci můžou pociťovat takovou tu první bolest hlavy. Takže je to jako si myslím pro to tělo jako takový jako strop, kdy ještě ten člověk dokáže to jako nějakým způsobem jako odtrénovat, ale ne všichni, protože řada lidí nebo právě pár těch lidí už s tím může mít jako problémy s touhle nadmořskou vejškou. A tak se volí jako ještě větší kompromis, že ty sportovci se ubytovávají v té nadmořské vejšce, ale na ty třeba dvoufázové tréninky jezdí trénovat do údolí.
Takže oni vlastně, tam je podmínka, aby strávili aspoň 12 hodin v té vejšce a pak jako nějaký čas v tom údolí, kde trénujou. A tím vlastně se potkají ty dvě důležité věci pro ty sportovce, že jako jsou schopní, protože v údolí máš jakoby dostatečně, že jo, se zásobějí ty svaly tím kyslíkem, tak si ten sportovec dobře jako odvede ten trénink a zároveň bydlí v tom hotelu, který je vysoko a který mu jako umožňuje se adaptovat na úrovni těch červených krvinek a dalších těch jako prokrvení a všeho. No. Jako on i sport samotný samozřejmě zvyšuje množství červených krvinek a zlepšuje prokrvení a tak. Takže teoreticky jako běžný smrtelník nepotřebuje tyhle ty jako vejškový kempy a tak, ale ty sportovci to dělají prostě proto, aby maximalizovali nějakou legální cestou ten výkon. Staví se vlastně hypoxický hotely, což jsou jako hotely, kde je jakoby namíchaná nižší atmosféra, aby nemuseli jezdit teda na horský chaty, ale bydlejí někde v údolí, ale mají tam hotel, kde je jako míň kyslíku. No. Tak ako máme teda rozlišiť, keď sme sa bavili o tej bolesti, o tom prahu, o tom anaerobnom, aerobnom, že kde máme rozlišiť, že kedy môžem ešte bežať rýchlejšie, to tempo zrýchliť a kedy ho mám naopak, že ešte spomaliť, aby som vydržal bežať teda celý ten maratón? To je vlastně těžká otázka, protože to jsou jako věci, v kterých se dělají největší chyby. V momentě, kdy si sleduje tepy, tak to jako odhadnout jde. Potom, když jako člověk sleduje tepovou frekvenci, tak ale on si musí jako, no buď si nechá změřit laktátovou křivku, to znamená, že tam mu jako řeknou, že když má 160 tepů, tak dosahuje laktát v jeho krvi takový a takový koncentrace a že je to jeho třeba laktátový práh, který by neměl přesáhnout nebo neměl by na něm běžet dlouhý závod, tak potom vlastně ten člověk si hlídá tepy a běží na třeba 155 tepů za minutu a takhle to jako běží celý ten závod a je to jako pro něj náročný tempo, ale dá se to asi jako uběhnout. Já jsem třeba běžel nějaký maraton u nějakého rakouského jezera. Od startu do toho městečka tak se mě běželo jako nádherně, ještě jsem poslouchal jako nějakou hudbu k tomu, jo, která byla taková jako rytmická, tak jsem jako běžel, nádherně jsem běželo, 16 kilometrů jsem uběhl úplně jako sám ze sebou spokojený. Najednou na půlmaratonu tak začal kopec. Ten měl třeba kilometr a byl jako fakt ostrej a pak se zbíhal ten kopec. No a já jsem vlastně jako doběh tady na tu část, vyběh jsem ten kopec a asi jsem se předtím nenajet moc, a zároveň prostě jsem ten kopec přepálil a já od té doby jsem nebyl schopný vůbec běžet. Já jsem doběhl na 25. kilometr, pak jsem jako několik kilometrů šel, místní mi tam nabízeli pivo, tak jsem si tam dal jedno pivo, pak to a od nějakého třeba, nevím, 35. kilometru po 10 kilometrech jsem teprve byl schopný jako běžet jako zase bez přerušení. Jako kdybych si bejval asi sledoval tepy, tak vím, že ten kopec nemám jako třeba běžet, ale jít a všechno by bylo dobrý. No. Buď jako člověk musí mít hodně jako zkušeností a nemusí sledovat ten tep, to jako mimochodem to, nebo musí si opravdu jako otestovat tu fyzičku nějak a pak si jako hlídat třeba ty tepy. No. A pak jako samozřejmě, když se cítí dobře, a blíží se závěr, tak jako může zrychlovat. Že jo? Nebo zároveň u těch dlouhých tras je těžký si v hlavě jako srovnat, že od začátku se jako nezávodí, že, protože všichni jako přepálí start, že jo? Ale na těch dlouhých tratích se to jako nemusí nutně jako vyplácet. Takže tam si jako člověk musí srovnat to, že nepoběží od začátku jako na maximum, ale bude až jako ke konci poběží na maximum. No. Keby si mal povedať nejakú takú jednu vec, ktorú by si vypichol, že čo si všímaš, že ľudia robia najviac zle, títo začiatočníci, bežci a maratonci, ktorá by to bola? Začátečníci si jako nakoupí hodně takových jako pomůcek a zároveň doplňků a utratí za to jako strašně moc peněz a otázka, jestli je to jako potřeba. A stran toho vybavení je pak otázka, kolik ten člověk jako naběhá měsíčně kilometrů a jestli jako potřebuje třeba fakt tak drahý boty nebo tak. Tak to bych řekl, že jako je jedna taková část, kde člověk jako neříkám, že to je chyba, jo. Nebo takhle, ty doplňky asi jo, to mi přijde zbytečný.
ty kvalitní boty, drahý a tak, to jako nutně nemusí být chyba. Člověk investuje do svého teoreticky zdraví, protože má pocit, že si jako nebude kazit klouby a tak dobrý. No a potom samozřejmě je tu ten tlak na to být v té komunitě těch běžců jako nějakým způsobem úspěšný. Takže pak samozřejmě ty lidi hodně jako tlačej se do toho výkonu, aniž by měli nějaký jako dlouhodobější třeba trénink za sebou. Když se člověk jako rozhodne, že poběží půlmaraton a začne na to trénovat, tak jako vlastně zjistí, že to je fakt těžký závod pro toho člověka, který to nikdy nezažil a je možný, že si řekne, že už nikdy nic tak hroznýho nechce zažít a s tím běháním sekne. Že? To je jako, pak jako druhá část toho, jestli jako nezačínat víc jako pozvolně, pohodově. Takže keď vidíme tieto extrémy, tie Ironmany a ultramaratóny a tieto triatlony, vidíme to na sociálnych sieťach všade, len sa začnem zaujímať trochu o beh, raz si dačo pozriem a už mi vyskočia tí najbrutálnejší ľudia, ktorí dávajú najviac kontentu o tomto. A mám chuť, alebo teda mám pocit, že už to nemá zmysel. Že veď to ľudia dokážu, čo ja sa tu zadýcham pri 3 kilometroch a nevlázem ísť ďalej a je mi zle. A ako toto potom vplýva na tú našu psychiku a na to naše behanie, že ako sa k tomu postaviť vôbec k tým sociálnym sieťam ohľadom tej zdravej stravy a zdravého pohybu? No, to je těžký. Já nevím, já to beru tak, že to je jako hezký se podívat, co člověk jako jiný takhle jako uběhne, ale jestli jako já to někdy dokážu, to asi ne, že jo. Je to jako, ale zase jako na druhou stranu, když si člověk jako sleduje nějaký takový ty profíky nebo i třeba hobby běžce, který jsou ale jako velmi dobrý, tak řada většinou těch jako extra dobrých, tak se jako zbytečně jako nezviditelňuje na nějakých jako sociálních sítích. A pro ty lidi jsou to takový, jako řekl bych, pozitivní jako vzory a vlastně, jak se jako říká, že vrcholový sport je taková výkladní skříň toho jako republikového sportu a že jsou to ty sportovci pozitivní vzory a že proto se do toho vyplatí investovat peníze tomu státu, protože potom jako dávají dobrý příklad dětem, aby sportovali a tak s tím asi jako člověk může souhlasit a mně přijde mnohem teda jako sympatičtější, když ten jako člověk mi třeba jako u nás je, bych jmenoval, teda my teďka jsem měla přednášce Radka Brunera, to je člověk, který normálně podniká, ale zároveň prostě je na úrovni vrcholového sportovce a běhá prostě po práci, v práci, před prací. A to je pro mě nějaký jako pozitivní vzor, že je to člověk jako z lidu, není to nějaká celebrita, vydržovaná nějakýma jako nutričníma specialistama, který se jako šel za tím svým cílem. A takže si myslím, že lidi si prostě musí jako vybírat ty pozitivní vzory a nevnímat to tak jako závistivě. To já nikdy nedokážu, to je prostě hajzel, že to umí a tak. To ne, ale jako spíš jako si z toho jako vzít to dobrý, no. Že je niečo také ako keby na kraji toho, čo teraz skúmaš, zisťuješ a niečo prelomové, čo možno máš nejakú teóriu, že nejako by mohlo dopadnúť zaujímavo? Tomu výzkumu, tak jako vlastně ona je to jako odchýlený dost od toho sportu, k tomu já jsem se dostal nějak jako náhodou. Máme fototerapii modrým světlem, kterým se svítí novorozenci při těch žloutenkových stavech a tu žloutenku způsobuje bilirubín. To je molekula, která má silný antioxidační účinky. No ale když je ta žloutenka příliš vysoká, to už se bavíme o jako opravdu vysokých, tak to se týká zhruba jako každého 10. dítěte u nás třeba, myslím si, že jako i celosvětově, tak se musí ty děti svítit modrým světlem a to se dělá proto, že ten bilirubín se v tom modrém světle přeměňuje na jiný látky, který to dítě snadněji vyloučí. Takže takhle my se zbavujeme toho bilirubínu vlastně neinvazivní metodou, která tomu dítěti jako neubližuje. Co je zajímavé ještě k tomu teda, že to je jako historicky jako tu metodu objevila nějaká zdravotní sestra, která vlastně dokázala, že ty děti, který
vlastně ona dávala na dvůr v té nemocnici na sluníčko, tak ty byly méně žlutý než ty děti, které nechávaly jako v té nemocnici. A my vlastně zkoumáme, že ta fototerapie jako taková může mít nějaký jako nežádoucí vedlejší efekty. Jo, ve smyslu, že to dítě třeba může mít v pozdějším věku víc jako alergií, může mít astma nebo tak, ale je potřeba dát na misky vah to, že ten bilirubín, pokud by to byla závažná novorozenecká žloutenka, tak ten bilirubín by to dítě poškodil tak, že by bylo dementní a postižený a tak. Takže na druhé straně je to, že na něj posvítíš a máš jako 100% téměř jako pravděpodobnost, že mu snížíš tu žloutenku a možná pár procent těch dětí v dospělosti bude mít třeba astma. Tam je jako zajímavý, že lidi, kteří mají jako vlastně zvýšenou koncentraci bilirubínu v krvi, jako mírně nad fyziologickou hranici, tak jsou líp jako vybavený do života v tom smyslu, že mají méně jako nádorových nemocí, diabetu a tak, protože ten bilirubín je ten antioxidant. Tomu se říká Gilbertův syndrom. A tyhle ty lidi s tím Gilbertovým syndromem jsou i lepší sportovci. Je jako mnohem větší výskyt Gilbertů mezi vrcholovými sportovcema, protože jim to nejspíš jako nějakým způsobem právě jako usnadňuje se adaptovat na ten trénink. Tento podcast sa volá Chcem tomu rozumieť, takže myslím si, že dneska sme porozumeli veľa veciam aj vďaka tebe a preto by som ti chcel dať ešte posledný priestor na to, že možno namotivovať ľudí, ktorí aj pozerajú alebo počúvajú, prečo by sme mali chcieť porozumieť svetu? Já to beru tak, že když člověk něčemu jako rozumí, tak si může dovolit některé pravidla porušovat. Protože my máme spoustu pravidel na různé činnosti a spousta těch pravidel je zbytečných, si myslím. A když tomu tématu člověk hodně rozumí, tak si může jako dovolit některé ty pravidla jako ignorovat, protože ví, že mu nic jako nepřinesou. Ale člověk, který tomu nerozumí, tak se těmi pravidly musí řídit, protože neví, jestli když tohleto poruší, jestli neudělá něco špatně. A kde ještě tě teda ľudia môžu nájsť, aby tě oslovili, alebo... No asi nejjednodušší, buď mám na lékařské fakultě na webových stránkách normálně e-mail, ten je veřejně dostupný, anebo přes Instagram jako ty. No. Instagram je teda Run and Lab a kdyby náhodou to zapomněli, tak vlastně to nahráváme, ale kdyby si to chtěli jako upřesnit, tak je to i v té knize napsané. Ano, takže kúpte si knižku, pozrite sa, je to v knižke. Tak ďakujem, že si prišiel a že si nám poskytol tieto cenné informácie. Já děkuji za pozvání.